Čau všichni, tady Rob a vítám vás u dalšího videa na téma Age of Empires 2. Tentokrát se budeme dívat na jednu základní strategii, která se jmenuje Archer Rush. Ten se dá samozřejmě provádět několika různýma způsobama, já vám budu ukazovat ten, který znám a používám já. Tohleto je vlastně takzvaný build order, nebo postup, podle kterého se snažíte co nejrychleji dostat do Feudal Age, postavit dva archery range, abyste mohli produkovat jednotky a non-stop ze dvou budov sypete lučišníky ven a utočíte na nepřítele, tak abyste ho takzvaně rašnuli, začal mu zabíjet nějaký vesničany a potom samozřejmě musíte nějak přejít do dalšího nějakého postupu a potom tu hru dokončit. My si to budeme ukazovat víceméně jenom do toho Feudal Age s tím, že ukážu, jak se dělá hlavně ta ekonomika v Dark Age, tak aby vám to všechno vyšlo co nejlíp. Ale pokusím se i nějak zaútočit na nepřítele. Uvidíme, jak to půjde. Budeme to ukazovat v single playeru, udělám skirmish a klasicky mapa Arábia. Pokud to bude fungovat na Arábce, bude to fungovat víceméně všude jinde i podobně. Samozřejmě některé mapy jsou vhodnější, některé méně na lučišníky, do toho se nebudeme moc pouštět. A co se týče civilizací, tak jedny z nejsilnějších civilizací na lučišníky jsou Britons, Ethiopians, Italians, Mayans, Bohemians nejsou špatný a samozřejmě Vietnamese. Já to budu ukazovat s civkou Byzantines, která nemá žádný výrazný bonusy ani nevýhody, ale budu se právě snažit vám to ukázat tak, aby to fungovalo s každou civilizací. Pokud budete mít nějakou civilizaci, která má bonusy, některé civky mají jiný start, pokud budete hrát za Máje, třeba Britons, můžou jít třeba i o jednoho vesničana dřív a tak dále. Nebudeme úplně do toho zabředávat. Pokuste se naučit ten Dark Age co nejpřesněji, tak jak ho budu ukazovat já tady v tom videu a bude vám to fungovat zřejmě se vším. Jenom myslete na to, že samozřejmě ten Archer Rush můžete udělat i líp a samozřejmě taky nezapomínejte na to, že nemůžete hrát úplně jako podle, kdyby to bylo vytesaný do kamene, protože ta hra vždycky půjde nějak jinak, než vy chcete, musíte reagovat na oponenta a záleží, co ten oponent bude dělat, ať už v Dark Age, anebo potom. Půjdeme hned do hry, já se budu snažit to vysvětlovat za běhu, v případě, že budu potřebovat něco vysvětlit, tak to pauznu. Tak, první dva vesničani, jeden dům, třetí vesničanka, další dům, posíláme zvíře, lamu, kozu, ovci, husu, cokoliv tam máte, pod tisíčko. Jakmile postavíte domy, jdou zpátky pod tisíčko, sbírají jídlo. Prvních šest vesničanů jde, úplně jako ve většině jiných build orderů, na ty lamy. Prvních šest na jídlo. Pokud tady hrajete třeba ty Britony, tak vám tam stačí pět, protože mají rychlejší sběr, ale jak jsem říkal, do toho se nebudeme pouštět. Scoutem budeme hledat suroviny, potřebujeme najít tree liney, potřebujeme najít zlato, potřebujeme najít mlýn. Tak je dobrý mít vždycky včas u toho tisíčka to zvíře, aby ty vesničani mohli sbírat z něčeho dalšího, aby tam nikdy nebyly prostoje. A samozřejmě určitě nemusím ani zmiňovat to, že tisíčko non-stop funguje a neustále produkuje vesničany. Tak, máme šest na jídle. Dalšího vesničana a následující tři budeme posílat na dřevo. Ten první vesničan, co teď vyleze, tak postaví lumber camp. Já jsem si vybral teď tu tree line tady. Nevím, pořádně to mám vyskautovaný, ale budu předpokládat, že to je dobrý. Našel jsem další lamy, který posílám zase pod tisíčko. Tak abych to tam měl. Dáme lumber camp tady. No, ten asi není úplně nejlíp umístěný, ale to nemá. Dřív než půjdeme tahat divoký prase, který já mám jedno tady vzadu a druhý tady vepředu, dřív než ho půjdeme tahat, tak chceme mít 6 na jídle a 4 na dřevě. Takže ještě další dva vesničani půjdou tady na ten kempík. Vidím, že mám ještě jedno zlato tady vzadu, ale to v největší zlato mám tady vepředu, takže to je pro mě teď momentálně důležitější. Tak, já jsem asi našel všechno, co potřebuju, takže scouta už pošlu někam ven a budu hledat svýho oponenta, samozřejmě je dobrý ještě trošičku vědět, co máte v okolí. Tak, máme 4 na dřevě, 6 na jídle. A sedmý vesničan, nebo sedmý, je to 11. vesničan, ale sedmý, který nám bude brát jídlo. Tak 11. vesničan, ten následující, jde teda lurovat to divoký prase, který máme tady dole. A další 4 vesničani půjdou na berries. Ale ten první, který teď vyleze, tak nejdřív musí postavit dva domy, protože jinak bychom neměli místo. Tak, teď táhnu tu divoký prase a mělo by to ideálně být přesně takhle, že vlastně v moment, kdy sem přijde, tak ty vesničani, co jsou pod tisíčkem, tak dozbírají s týlami, nebo co to tam měli. Tady ještě teda druhý dům a další vesničan jde už na berries, kde budeme stavět mil. A budeme chtít dát 4 vesničany na bobulky. 6, vlastně 7 na praseti a 4 na berries. Postavíme mil. Ten by taky pravděpodobně šel umístit líp.
A už to tam je. Tenhle ten, jak postaví druhý dům, tak jde taky na ty berries. Takže teď máme 3 na berries. Máme tady 4 lamy, který zatím se budeme snažit nezabíjet. A teď, když máme 3 na berries, tak sledujeme, kolik nám zbývá na divokým praseti jídla. Většinou, když na divokým praseti máte, zbývá tam třeba 150, tak už byste měli jít na další. Mám teď kde 4. na berries. A jakmile máme 4 na berries, tak další 3 jdou na divoký prase pod to tisíčko. Já si tady teď táhnu to další. A už zase zabijeme další divoký prase. Dáváme pozor, aby nám neumřel vesničan. A teď jedním vesničanem postavíme farmu. Protože potřebujeme to jídlo produkovat trošku rychleji. Tak, máme 17 vesničanů. Pod tisíčkem jich je 9, na berries jsou 4. Na dřeve máme 4 a teď dalších 5 vesničanů posíláme všech na dřevo. Uděláme druhý tree line, uděláme si druhý lumber camp. Tenhle ten vesničan, který sem teď jde, tak postaví tady lumber camp číslo 2. A až do 22 vesničanů další 4 přidáváme na dřevo. A teď už jenom sledujeme, kolik nám zbývá na tom divokém praseti, protože v momentě, kdy to divoký prase dojde, tak budeme muset ty vesničany trošičku popřeházet, aby nám to vycházelo dobře. Samozřejmě sledujeme taky svýho scouta, který mi tady odhalil, kde je nepřítel, našel jsem jeho berries. Tak a teď, pokud máte to eko rozhozený tak, jak já, tak by mělo všechno fungovat dobře, tak abyste mohli přejít do Feudal Age na 22 vesničanech. Tak, dochází nám tady jídlo, takže už jdeme zabíjet lamu. 2 vesničany, který nám zbyly, pošleme na dřevo. A 3 vesničany pošleme na zlato. Tyhle ty posíláme na to zlato. A 3 nám sbírají pod tisíčkem zlam z těch zvířat. Akorát chceme mít dohromady 11 na dřevě. Tak, už to tam vychází. Tak, teď když přecházíme, tady to je důležitý moment, když přecházíme do toho Feudal Age, což budeme za chviličku, tady ty 2 vesničany si vyhodím, ty tam nemají bejt. Máme 22 vesničanů, děláme loom, které je zase důležité, aby jsme si přidali HPčka na své vesničany v případě, že na nás někdo zautočí. A potřebujeme mít 11 na dřevě a 3 na zlatě. Tohle to je pro nás důležitý a samozřejmě zbytek na tom jídle, protože jídlo potřebujeme, aby jsme non-stop dělali ty vesničany. A 3 vesničany teda pod tisíčkem dál berou jídlo z těch lám, jedna vesničanka dělá farmu. Tak, 22 vesničanů máme, populace 23 a přecházíme na Feudal Age. Po tom loomu by to akorát mělo vystačit, že budete mít 500 jídla. A všechny další vesničany, jakmile skočíme do Feudal Age, budeme posílat na zlato. Ale taky je pro nás důležitý to, že musíme samozřejmě postavit baraks, aby jsme mohli postavit archery range, jakmile půjdeme dobu. Takže já si vzal jednoho vesničana tady z těch berries a stavím baraks a potom hned stavím domy. Tenhle moment je důležitý nezapomínat přidávat ty domy, protože když začneme sypat ty lučišníky ven, po dvou, tak nám docela rychle bude ubejvat populační místo. Takže už vlastně to tak vychází, že jeden vesničan z těch berries víceméně bude non-stop stavět budovy. Takže přidáváme tady jenom ty lamy pod to tisíčko, aby tady pěkně po jedný je zabíjeli. Tři vesničani berou jídlo. Já se teda úplně zapomněl skautovat, jak to vysvětluju, ale to nevadí, to není tak důležitý. Důležitý, že vím, kde je oponent a důležitý, že mám vyskoutěný všechny ty suroviny. Tak, tady ten, jak dostaví ten dům, tak ho pošlu ještě zpátky na berries. Ty berries chceme samozřejmě vyzbírat všechny co nejrychleji. Tak, tenhle moment je nejdůležitější mít dostatek dřeva. Jakmile skočíme do Feudal Age, tak první, co uděláme, že udělám upgrade na Double Bit X, abych těžil rychleji dřevo. Protože toho dřeva budeme potřebovat hromadu. Zmáčknu ten upgrade, beru dvě vidle tady na berries a hned stavím Archer Range. Samozřejmě se snažím rozmístit takovým stylem, aby jsem nějak dělal nějakou zeď, nějaký vol, ale na to se teď tady nesoustředím. Další vesničani z Town Centra jdou na to zlato a posíláme vesničany na zlato až do 8. Na tom zlatě chceme mít 8 vesničanů. Pokud chceme non-stop produkovat lučišníky ze 2 archer range potřebujeme 11 na dřevě a 8 na zlatě. Tady to si zapamatujte. 11 na dřevě, 8 na zlatě. Tak, první archer range stojí, já už můžu začít produkovat první lučišníky. A jakmile postavím ten druhý archer range, tak já si tím jedním vesničanem, co mi zbyde, postavím ještě blacksmith. Ten nepospíchá tolik, ale postavím si tady blacksmith.
Kaedo. A pak ho vrátím. Impero? Třeba na berýst nebo na dřevo, to už je jedno. Tak, tady je, přesně přichází ten moment, kdy nemám dům, jo, protože na to jsem zapomněl. A zapomínám to vždycky s tím Archerašem a dávejte na to bacha. Protože tady to vás zabrzdí, ale není to žádná katastrofa. Postavím si ještě jeden dům. A pořád přidávám na zlato, abych tam měl 8. A jakmile mám blacksmith, tak budu chtít udělat fletching. Fletching je technologie, která vám přidává vlastně damage a range na luky, na šípy, na všechny střelecké jednotky skoro. A teď mi tady došly už ty kozy pod tím tisíčkem, takže já vezmu všechny ty vesničany a budu už přidávat jenom na farmy v tenhle moment. Mám 8 na zlatě a produkuju lučišníky z obou rangí. Jsme v dobrý fázi, jsme na tom dobře. Dělám fletching. Hlídám si samozřejmě pořád, abych ty vesničany přidával. Počkám si ještě na další 2 lučišníky. A ve chvíli, kdy mám 6 lučišníků, můžu jít útočit. Tak, 6 lučišníků a jdeme vpřed. Nestrácíme čas, musíme rychleji dopředu, dřív než se nám oponent zazdí. A chceme ho prostě co nejdřív nějak rozhodit. Přidáváme domy, nezapomenout nikdy na přidávání domů, tak jak se mi to zase stalo. Ale já ty luky teď poslední dobou moc nehrál, takže to prostě neumím. Každopádně ten Dark Age byl fakt jakoby dobře, protože ten se snaží dodržet, jak jsem ukazoval. Tak. A teď kam chceme útočit? Samozřejmě chci útočit tam, kde má nepřítel nějaký suroviny, teď je tady ta treeline třeba úplně otevřená, takže jdeme tam. Do toho můžeme samozřejmě si pomáhat tím scoutem, to je docela důležitý. Tak, chybí nám za 7. Jak říkám, jeden vesničan už musí non-stop přidávat domy, protože jinak bude mít problém. Tak, bereme si tady jednoho vesničana a tak dále. Tak, v tuhle chvíli jsem v dobrý pozici, samozřejmě pokud budete hrát proti lepšímu oponentovi, tak je možný, že bude ta hra vypadat úplně jinak. Záleží taky, jestli třeba on na vás bude posílat scouty, nebo milice, to je jedno. Ale důležitý je, že opět jenom připomínám, chci mít 11 na dřevě a 8 na zlatě. Na tohle je třeba dávat pozor. Já mám teď 15 na dřevě a 5 na zlatě. Jelikož samozřejmě ty vesničani se různě hejbou, něco tady dělám, přidávám si domy, takže je třeba ty vesničany po té stavbě třeba vracet tam, kde mají být. Mám 15 na dřevě, to je protože mi tady vyleze další vesničani pod tisíčkem. Tyhle ty vesničani mají dělat farmy. Chci mít 11 na dřevě a přidávat si postupně farmy až do, já nevím, nějakých třeba 16, abych potom šel do castle, že později. Ale to už nechci v tomhle videu vlastně moc řešit. Teď je důležitý se soustředit na ten útok. Jediný, co na té ekonomice potřebujete vědět, je, že máte mít 11 a 8. Dřevo, zlato. Tohle je ten nezbytný minimum. A non-stop sypeme ty lučišníky ven, jo? A vesničany. A budeme teda útočit. U těch vesničanů je prostě to mikro trošku náročnější, teda u těch lučišníků, protože nejsou tak rychlí jako třeba rytíři. Tak, tady teda přendávám na zlato. Tady mám 3 vesničany, který můžu dělat farmy. Taky mi za chvilku dojdou berries. A já budu muset vesničany z bobulek přesouvat na farmy. Zase jsem hauznutej, jak říkám. Ty vesničani už nonstop prostě musí přidávat ty domy. Ale chceme se soustředit na ten útok. Určitě je dobrý vyhnat oponenta ze zlata. Klíčová surovina na postup do Castle Age. Jedna z nejhorších věcí, co se vám může stát na těch lučišnicích, je když zůstanete moc dlouho ve Feudal Age. Nepovede se vám zít žádný vesničany a váš nepřítel začne třeba dělat rytíře potom. A ty rytíři vás dokážou, vlastně strašně snadno vás dokážou porazit s tou armádou lučišníků. Ale to už je téma na jiný video a je to i téma pro mě, protože to fakt neumím tak dobře, abych to vysvětloval. Takže tady teďkon přidávám prostě furt ty lučišníky, jdou dopředu, vyháním nepřítele ze surovin, on si udělal jeden archery range, kde může teď začít dělat skirmishry, což je vlastně největší counter proti lukům, pro mě je důležitý ho vyhánět pořád z toho zlata. Počítač je trošku trouba, takže posílá jednotky víceméně na smrt, tam kam úplně by neměl. A samozřejmě dávejte obří pozor na Town Center, jakmile vám vleze
Ale vám leze vesničan pod tísíčko, tak jde okamžitě na smrt. Kdykoliv se objeví nepřátelská jednotka, rychle je třeba jí zabít. A v případě, že to jsou skirmy, tak fakt je důležitý sledovat, jaký vám dávají damage, jaký mají, nemají upgradey třeba. Protože když máte 8 lučišníků a nepřítel udělá jednoho skirmishera, je to v pohodě. Dokážete ho ještě celkem s minimální ztrátou zabít. Ale pokud už jich udělá hodně, tak jste ve velký nevýhodě. Já se tady budu snažit pomalu propracovat k nějakým dalším lukům, abych je namasoval, ale budu muset jít ten Castle Age. A proč musím mít Castle Age, je jeden důležitý důvod. Musím udělat nějaký mangonely, beranidla, anebo musím přejít do nějakých dalších jednotek, abych tu hru dokončil. To, co se mi tady povedlo, je dostatek k tomu, abych vyhrál. Spousta oponentů vás v téhle fázi hry prostě rezignuje, dávám GG a ukončí to. Ale některý hráči můžou hrát dál a nejenom to můžou natahovat, ale můžou právě čekat na to, až se dostanou do Castle Age. A pak jim třeba stačí udělat fakt 4 rytíře a můžou vám vyklírovat tuhletu army. S těma lučišníkama je hrozně důležitý fakt jako nezaspat v tom Feudal Age a včas jít do toho castlu a začít přidávat jednotky. Upgradeovat do crossbowmenů, abyste byli silnější a mohli bojovat i s těma rytířema, přidat siege, mangonely, beranidla, anebo přejít třeba taky do těch rytířů v závislosti na to, jakou máte třeba civilizaci. Ty Byzantýni jsou skvělí v tom, že jejich rytíři jsou taky silný. A je třeba ty lučišníky s něčím většinou kombinovat. Málo kdy můžete vyhrát hru jenom na lučišníkách. To je asi jedna z těch věcí, která je nejtěžší na téhle strategii, že nemůžete dělat jenom lučišníky. Když děláte rytíře, stačí dělat víceméně jenom rytíře a můžete to na tom vyhrát, protože ty rytíře rozbijou budovu, ale lučišníci budovu jen tak nedostřílí. Prostě nikdy nemůžete jít lučišníkama do budovy, že? Takže já ještě chvilku budu tady přidávat a ještě chvilku se budu hauzovat, protože jsem na to fakt specialista. Přidám si trošku na zlato. Farem mám docela dost. Pokud to jde dobře, tak taky můžeme v Blacksmithu si udělat upgrade na armor pro ty lučišníky. Aby vydrželi víc. Tak je dobrý. Samozřejmě v tom Feudal Age taky chceme třeba přidat market, aby jsme se dostali do toho Castle Age, tak můžeme prodat kamení třeba, nebo nějaký surové. Hele, máme tady jednoho skirma, jo, a 16 lučišníků nedokáže toho skirma ani zabít na jednu ránu, protože skirmiše má obrovský extra armor, ale můj oponent je rozumnej, pokládá hru, vzdává se a je to GG. Takže to byl Archer Rush, doufám, že jste se z toho trošku poučili. Račte v komentářích diskutovat, jak byste to udělali jinak líp. Určitě tam najdete spoustu dalších tipů, jak to zahrát. Já vám přiložím do poznámek nebo dolů pod videou i nějaký link třeba na ten Builder, abyste ho viděli. Doporučuji ho trénovat, zkoušejte ho a uvidíte, jak vám to bude fungovat. Díky za zhlédnutí a přijďte taky někdy třeba na stream Twitch TV/RobDieZlot. Mějte se, čau!